Séria proti Trenčinu bola podľa mňa dosť nudná a veľmi som sa nezapojil do tej hry, nevšimol som si ani môj tím, ale dával som aspoň tie GPR-ka a nemám na to asi žiadny pohľad, pretože nepozeral som sa. Matchup na top lane bol jednoduchý, pretože Necromartin sa trošku asi bál a snažil sa asi nezomrieť alebo neviem čo robil, proste hral to veľmi pasívne a nesnažil sa vyhrať. Morče je pre mňa rovnaký super ako každý iný, neberiem žiadne rozdiely ani nič. Myslím si, že mohlo by to byť možno aj hladké 3-0 pre nás, ak to veľmi dobre zahrám a ak nie, tak prehráme. Ja veľmi fanúšikov nevnímam, nech si kričia čo chcú. Väčšinou sú to aj tak len nejaké náhodné slova, takže mne to veľmi hlavu ako veľkú nerobí. Tak včerejší zápas proběh docela hladce, ta první hra nás trochu zaskočila, protože přece jenom jsme se hodně oťukávali, oba dva týmy byly hodně nervózní, ale jakmile jsme překonali tu první hru, uvědomili jsme si, kde jsou naše silné stránky, pak jsme jich využili a už to šlo v pohodě. Tak myslím si, že Hero je velmi dobrý hráč, ale má takový hodně specifický playstyle, který nutí zbytek týmu hrát kolem něj a má i hodně specifický champion pool, čeho jsme využili. Jsem velmi rád za všechnu podporu, kterou nám fanoušci dali. Doufám, že dneska bude ještě dvojnásobná, protože to budeme potřebovat proti sobě. Osobně jsem čekal souboj Trenčínu proti sobě, že bude mnohem víc vyrovnaný, ale přišlo mi, že kluci to vzdali dost rychle z Trenčínu a to se asi na to podepsalo. Myslím si, že kdyby se trošku víc snažili, trochu víc zabojovali, tak to mohlo být hodně 3-2. Ale Esoba měla vyhrát. A tak na Pioka s Vaskedem se hodně těšíme se Zeusem. Doufám, že předvedeme stejný výkon, jako když jsme se poprvé setkali a těším se na to. Tak na semifinále vzpomínám kladně, čistá výhra 3-0, co víc si přát, spalo se mi krásně. Xavior byl těžce bezubej, takže to pro mě bylo snadný a necítil jsem pressure. My jsme rádi za každého fanouška, co tady máme ve Světlách. Víme všichni, že budu tady mít velkou fanbase a bude to nepříjemný, ale já pressure nebudu pocitovat a budu hrát furt stejně. Ale Panka jako MVP ligy rozhodně neberu, protože jeho výkony nejsou až tak dobrý, jak si lidi myslí, ale to poznáme na liftu a věřím si. Moje jméno se znovu objeví na štítku páru, samozřejmě. První hru jsme prohráli a pak se nám to naštěstí podařilo otočit na 3-1 a v té první hře jsme zjistili, že hlavně pick jako Silas a Sever pro nás byl dost nepříjemný a tak jsme pak dávali do banu ty další hry a to už pak bylo se v pohodě, ani ten můj výkon v té první hře nebyl úplně ideální, za Gangplanka jsem tam myslel hodně barrel comp, ale nakonec se nám to teda podařilo otočit, i když v té čtvrté hře to bylo trošku divočejší, ale zvládli jsme to. Čekal jsem výhru Esuby, ale očekával jsem, že Trenčín aspoň nám ukáže něco víc. Třeba Rufus s tou svou strategií, hrával jsem s ním a hodně se vyzná, jak ta hra funguje a jaký správný hrát, tak jsem myslel, že to do Trenčínu pomůže například oproti Esuby, ale nestalo se tak. No. Co říkáš na Wondrův výkon, jeho gangplank vypadal opět hodně dobře a jak se Wondrovi nedařilo v základní části, tak mně přijde, že zase Wondro je zpátky. Je v klidu, necítí žádný nervy, což si myslím, že je pro něho velká výhoda a zase nevýhoda, si myslím, že je docela omezený těma šampionama a jde většinou pro takový ty stejný picky, i když to není třeba správný do té situace, ale zatím mu to vychází, tak uvidíme, jaký to bude v finále. Jak jsi užil světavský kotel, ty jsi už ho zažil minule za Extatus chvilku, ale teď to bylo od začátku do konce jazda, tak jak to hodnotíš, jak se ti hrálo před davem? No, bylo to naprosto úžasný, ten hype od fanoušků a ten bordel, co tam dokážu udělat, je fakt neskutečný. A když člověk udělá nějaký dobrý play v té hře, nebo když ještě se nám povede vyhrát teamfight a pak jenom slyší to skandování těch fanoušků, tak to vždycky všichni se pak usmíváme a je to celkově takový krásný pocit. Myslím si, že jediný způsob, jak vyhrát pohár, je, že si musíme věřit, že dokážeme vyhrát a já si myslím, že to dokážeme. Tady dámy a pánové, grand finále 12. sezóny Hitpoint League of Legends Masters. Na jedné straně tým Brut, na druhé straně Esuba a před námi jedna poslední závěrečná BO5 série o to, kdo se stane opět citaským šampionem a kdo nás bude reprezentovat v Evropě. Je to tak, máme tady před sebou asi nejočekávanější duel, protože víme, že tým Brut právě Esubu porazil v základní části. Hodně lidí tvrdí, že to bylo díky tomu, že Esuba v té době nebyla za stolik sehraná. Někdo tvrdí zase, že právě to bylo docela jako o štěstí, protože tam byly nějaký takový trochu šťastnější momenty na obou stranách, ale já třeba tvrdím, že tým Brut na to má. Tým Brut je prostě tým složený z hráčů, který tady každý zná. Kluci jsou v neskutečném hypeu, jsou na svém podle mě píku, co kdy byli. Nejvíc, co kdy právě byli, že jo. Myslím si, že Morče předvádí skvělý výkony. Náš MVP, se kterým
Jejky samozřejmě nesouhlasí, kapitán Lipánek, Šiage, Sirinox i Zousák podávají neskutečný výkony. Říkáme to tady pořád, Sirinox se pořád a pořád jenom zlepšuje. Jde to u něho vidět, že každý split má lepší a lepší výkony. Zousák přišel právě do ligy jako takovej neúplný nováček, ale dlouho jsme ho na scéně neviděli. Šiage, který už taky tady vždycky hraje třeba v nějakém takovém neúplně tom nejlepším týmu tady, předvádí úžasný výkony, že pořád dokáže hrát ty svoje piky, dokáže s nima porážet i víceméně, jakoby, dejme tomu, lepší soupeře, i ty těžší. A Morče, tak jo, vždycky takovej ten právě, jak jsme říkali, to je ten kluk, který ho chceš v týmu. To není ten carry hráč, ale taky dokáže že ukázat, že dokáže vypotáhat tu hru, že dokáže prostě být pro ten tým ten důležitý článek. Včera právě s tou Kamil proti tomu Jaxovi, i když byl behind, tak dokázal potom, myslím, že dokonce solo killnout toho nafíděného Jaxe, toho Garpa. A celý tým nám právě ukazuje tu synergii, kterou mají. Velkou zásluhu na tom právě podle mě má ten Lipánek. OK, Jaky si se může třeba myslet, OK, on si nezaslouží mechanicky MVP, ale to, co přivádí do toho týmu, ty zkušenosti, ten shot calling, to, že vlastně víceméně zastává i roli toho kouče v tom týmu, draftí, vždycky se říká, ale on to Lipoš nějak vymyslí. A myslím si, že za tohle je právě důvod, proč on to MVP je, ta jeho game knowledge, všechno, co tomu týmu přidává, to je ta energie, ta psychika a to, jak s klukama dokáže pracovat. To je podle mě mnohem důležitější, než právě třeba nějaký trefený skill shot. Samozřejmě soupeřem týmu Blood Esuba. Po dlouhé době nemůžeme říci, že to je obhajující šampion, ale neplatí to tak úplně hned pro trojici hráčů. Vondro, Jejky a Vasquez jsou bývalí reprezentanti AS Trenčín Esports, kteří zde obhajují zlaté medaile a Jejky je hodně sebevědomý v tom, že se jeho jméno opět objeví na poháru. Konec konců on těch titulů vyhrál nejvíce ze všech. Doplněno o Randoma a Pioka, kteří dlouhodobě v některých týmech a v nejrůznějších týmech plnili většinou role substitute hráčů, ale v téhle sezóně oba dva se nachází ve starting lineupu Esuby. Random dokonce náš tedy All-Star, midlaner vůbec celé základní části a zde na finále zatím nepředvádí vůbec špatné výkony. Stejně tak i Piok, jeho Lucian a jeho Zaya, hodně silné piky a troufnu si říci, že je srovnatelný s Kadavrem, co se výkonu týče. To určitě, já si myslím, že taky, ale podle mě kolem Pioka se zase nehraje tolik, jak by se třeba, jak se hraje kolem Kadavra. Myslím si, že Piok nedostává tolik těch resources, že tým Esuba hodně investuje do Randoma a na ten midlane. A samozřejmě někdy dostane i Vondro nějaký ten svůj pick, takže se tam taky investují nějaký goldy. A ten tým nedává Piokovi za stolik takový jako šance být ten hlavní carry hráč. Že oni se tam víceméně jsou schopni to nějak rozložit. Zatímco třeba právě naopak u Brutu, tak jasně, tam by to mělo fungovat podobně, ale kluci jsou schopni dát prostor vždycky aspoň minimálně si určit, komu ten prostor chtějí dát. U Esuby se mi zdá, že je to někdy takový taky kolísavý, někdy chce prostě tahat random, tak tahá random, někdy samozřejmě září Piok, ale random do toho stejně dává několik killů, potom tam máme Vondra, který je prostě taky má insane hry, a takže právě proto bych ho nechtěl srovnávat s ostatníma tady v téhle lize, protože ostatní kolem těch marksmenů hrajou fakt hodně. Piok hraje hodně třeba Lušna, že jo, a není to úplně takový to typický hypercarry. Outscale je docela dost právě třeba z Yumi, kterou hraje právě Esuba strašně ráda, je to právě Lušion Yumi, že jo, kterou tady myslím, že Piok hrál s Vaskerem asi dvakrát včera. A takže jsem právě na Pioka hodně zvědavý, jak si právě povede proti Sirinoxovi se Zousákem, kteří nám právě naopak ukazují i nějaký trochu jináčí piky, ale v průběhu celé ligy. Včera jsme viděli toho Swaina na botu, během ligy jsme viděli, že Sirinox šel hrát Pajka a Zousák Miss Fortune. Nevím, nakolik je to teda legit právě proti Esubě. No, ono to byla hlavně pirátská kompozice to, s tím Fight jasný, Tactics. To, ale že nehráli misku na ADCčku a to, že prostě se uschopní takhle flexovat, dejme tomu třeba toho Pajka, který ho třeba G2 flexou na všech pět linek, že jo, a ještě Ocelot to zahraje v showmeči. Takže si myslím, že pokud dokážou takhle flexovat více piků, tak můžou Esubu zaskočit. Ale zas na druhou stranu to jsem slyšel, tak Esuba má taky připravený nějaký takovýhle drafty a bohužel právě pro tým Brut. AS Trenčín nebyl schopný uhrát ani jednu mapu, nebyl schopný dostat Esubu do nějakého clutch bodu a vlastně nedokázal ani Esubu dostat do pocitu, že tady můžou prohrát. Esuba sem přijela a Trenčín se jim prostě nebyl schopný vyrovnat, oni nenarazili. Tudíž tady se strašně blbě hodnotí, jak Esuba se dokáže adaptovat. Tady se hodnotí, co když Esuba narazí. Protože my víme, že když tým Brut narazil včera při první hře, tak se z toho nezhroutili. Právě naopak, fanoušci stojí za nima, dostali obrovský hype, obrovskou podporu, schopili se a potom ty tři hry už víceméně byly v jejich prospěch.
u eSuby. Bohužel nemůžeme říct, jak to bude vypadat právě v nějakém třeba scénáři 1-1, nebo kdyby náhodou prohrávali 0-2, nebo právě když budou vyhrávat 1-0, jestli právě nebudou právě až moc sebejistí tou výhrou. Jo, mohli jsme vidět, že právě u eSuby právě se nemůžeme podívat na to, jak se dokážou adaptovat na ty BO5-ky, protože prostě zahráli 3 zápasy. A řekl bych, že jak Vondro říkal, klidně tohle může být 3-0, že oni si jdou opět pro tu 3-0, že kluci jsou mentálně nastavený tak, že budou jenom vyhrávat. A tady právě může být taky kámen úrazu za mě. Samozřejmě finále, které nám již za malou chvíli začne, bude BO5. Jestli to bude maraton, nebo jestli to bude clean sweep, se dozvíme. Nezbývá už jenom poslední otázka. Honzo, tvá finální predikce, kdo se stane šampionem 12. sezóny Hitpoint Masters? Mám takový 2 scénáře. Pokud eSuba nastoupí s nějakou hodně dynamickou kompozicí v první hře a dokážou vyhrát strašně rychle první hru, tak se bojím, že by to mohlo být i 3-0 právě pro eSubu a mohli bychom jít domů za hodinu a půl. Pokud však, i když eSuba třeba vyhraje první hru, ale nebude to nějaký stomp, nebo vyhraje právě naopak Team Brut, tak si myslím, že bychom mohli jít do 5 zápasů. Myslím si, že favorizovat eSubu je tady normální. Ta eSuba je tady ta připravená, ta s tím coaching staffem, ty, co tady prostě vyhrávají titul za titulem, mají velmi zkušený hráče, co jsou zvyklí na to vyhrávání. Právě naopak Team Brut nemá hráče, co právě vyhrávají, to je vždycky takovej ten second place team, ale já si myslím, že letos by se to mohlo zlomit. Že s tím, co hráči prostě přivádí tenhle rok do toho týmu, jak si sedli a ta jejich energie a to jakoby jak spolu fungují, ta jejich celková psychika a hlavně to, co je tady za náma ve fabrice za kotel, tak doufám a věřím v to, že to bude 3-2 pro Team Brut. Tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Oba dva aktéři tohoto grand finále jsou připraveni. Ondřej Smuk, Báča taktéž a já doufám, že Svitavský kotel nebude pozadu. Začíná nám finále Hitpoint Legends 4 eSuba versus Team Brut. Ondro, je to tvoje. Legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you play for reaching greatness, relentless you survive. Krásný večer, Fabriko, jste připraveni na finále Hitpoint Legends 4? Jaký to úžasný pocit a privilegium pro mě, dámy a pánové, stát tady před vámi 5 let ve Svitavách, 11 titulů a teď po 12. se tady opět bude bojovat na naší stage o pohár a po 4. o postup do European Masters. Opravdu krásný a dojemný moment pro mě. 5 let jsme byli kdysi v Brně, 5 let jsme teď ve Svitavách a Bůh ví, kde budeme za dalších 5 let. Ale chtěl bych strašně vám všem poděkovat, že jste dnes přišli tady do fabriky užít si s námi tady tohle velké finále, protože si myslím, že společně opravdu tvoříme aspoň ty malé dějiny českého gamingu. Dámy a pánové, pojďme ukázat, že Svitavský kotel hoří a jsme připraveni na finále Hitpoint Legends 4, takže Fabriko, jste tady se mnou! Díky moc a nezbývá už tak nic jiného, než si prohlédnout tyto krásné trofeje a cenné kovy, o které tady hráči hrají a hlavně, které tu dlouhou dobu jsou vlastně důkazem toho, že patříte k tomu nejlepšímu, čemu věnujete ten volný čas. Velký dík a poklonu samozřejmě by měli zasloužit samotní hráči, protože v dnešní době gaming v České a Slovenské republice zdaleka není profesionální. Ani pořádání těchto akcí není zdaleka úplně, dejme tomu, výnosné, ale všichni to děláme proto, protože nás to baví,
protože nás to spojuje a já bych vám za to ještě jednou opravdu chtěl poděkovat. Dámy a pánové, pojďme si užít tady tenhle skvělý turnaj a nezbývá nic jiného, než položit pohár směrem tady na podstavec a užít si finále. Takže prosím, potlesk a finále League of Legends může začít, dámy a pánové! Jak krásně se třpití a jak dlouhá a trnitá cesta vede za touhle kráskou. Takže teď ještě uděláme vzkaz všem komunitám, pozdrav všem kolegům v IAR, protože samozřejmě není to jenom Československá liga, je to polská, je to balkánská, baltická, severní, severská a prostě všechny ostatní, je to celkem 13 regionů. Některé jsou velké, některé jsou menší, ale společně tvoříme European Masters, takže pojďme dát zkaz Riotu, že tady československá komunita umí držet za jeden pro vás, že jsme slušní a opravdu nadšení fanoušci a že ukážeme všem, že to tady pořádně rozjedeme, takže dejte mi prosím na League of Legends, dámy a pánové, League of! League of! League of! Díky moc, je to opravdu čest tady před vámi stát a teď už nezbývá nic jiného, než tady po téhle krásné úvodní ceremonii přivítat to nejdůležitější, hráče, kteří se o tenhle pohár budou bít a doufejme, že to bude minimálně tak zajímavé jako na jaře anebo jako o souboji o první místo. Přivítejte domácího favorita organizaci, která má kořeny ve Svitavách, Team Brut! Support Zousak, Marksman Sirinox, Midlane Shiage, Jungle Kapitán Lipánek, Morče Top Lane, Maskot Wars ADC, Team Brut! A proti ním tým, který je nejvíckrát na tomhle poháru a který se bude snažit opět potvrdit svoji dominanci, je to Team Esuba! Toplane Bondro, Jungle Yeiky, Midlane Random, Marksman Piok a Support Basket Team Esuba! Finalisté, dámy a pánové, 12. sezóny Hitpoint Masters v League of Legends. Pánové, já vám děkuji a doufám, že před tímto svitavským kotlem ze sebe opravdu dostanete maximum a užijeme si to na 100%. Takže ještě jednou velký potlesk, Fabriko, finalista Hitpoint Legend 4. Kluci, můžete ke strojům. Nechám si tady tradičně dva odvážné bojovníky, kteří se vždycky nemůžou dočkat na to, až si tady se mnou pokecají. Na levé straně to bude Shiage, na pravé Vašek. Takže začneme u tebe, Shiage. Jak se těšíš na tohle finále? Určitě jsi nemohl dospat. Co tenhle zápas pro tebe znamená? Tak těším se strašně moc. Je to moje první finále ve Svitavách a doufám, že ho teda vyhrajem. Super, super. Oproti tomu Vašku, ty už to tady znáš. Ty jsi pohár měl na jaře. Takže co to pro tebe znamená? A tady tenhle finálový zápas, je to to největší, na co se vždycky těšíš celý rok? Tak trénovali jsme na to půl roku, tak doufám, že předvedeme, že jsme se zlepšili jako tým a vyhráme. Super, dámy a pánové, Shiage a Basket, podejte si ruku a my jdeme na to, protože může začít League of Legends finále tady z fabriky ve Svitavách. Takže jste připraveni na pořádný holko? Díky moc a pojďme se na to podívat. Jste skvělí. Instincts going no looking bad like a bat with an eye patch. All black.
in the woods with a backpack and a lit match. Spark one time, get the whole city looking like a dark set of orange when I burn it down. What it is, what it do, whole clique getting live on the talk of the town. Let my city had a mouth and it wouldn't shut up on a hunt for a crown. When they get it, I'ma burn it, cause nobody in the game right now even deserve it. What I need a crown for anyway, I should have a halo the way that I made a penny turn to gold. And a penny for your thoughts, I better penny for your soul. This is the emergency broadcast system. The CDC is advising that you stay in your homes and walk all day. We shall walk. Walk in the party, fire than everybody. We shall walk in the party, fire than everybody. No vážení přátelé, zatímco si Peťa doladil headset, tak se můžeme postupně pustit do finále. Rád bych vás tady všechny přivítal při tom asi nejúžasnějším momentu, který nás čeká. Přivítáš i ty. Jo, oni jsou na mě moc rychlí, jenom oni jsou na mě moc rychlí. Já tady ještě nebyl připravený a zastihli mě v netbalkách takzvaně. Tak jo, přátelé a kamarádi, ještě jednou vás tady všechny zdravíme, ať už tady ve fabrice nebo doma, vy co chillujete a sledujete stream. Doufám, že jste připraveni rozseknout další Hitpoint Legends. Konečně se dozvíme, kdo nás teda v dalším splitu European Masters bude reprezentovat, jestli to bude tým eSuba, což by nebylo poprvé, co si budeme, anebo tým Brut. Světovská fabrika na tohle má jasný názor a dělá i reklamu všem vám ostatním, kdo sedíte dneska doma. Tak příště se seberte a přijeďte sem, protože tady je to opravdu velká paráda. Nás dělí posledních pár desítek vteřin od draft fáze. My jsme viděli spoustu věcí, které hrál eSuba včera, Yasuo Gragas třeba. My jsme viděli od týmu Brut, které se trochu trápili v první hře proti Moobs, ale potom se jim povedlo identifikovat, jak sami řekli, svoje silné stránky, využít jich skirmišující čempiony a dostat se sem do finále. Teď tady budeme mít souboj těchto dvou gigantů, neporažený tým Brut a eSuba, která včera jednoznačně stompla 3-0 svoji sérii. Je tomu tak, tým Brut taktéž působil velmi dominantně. Ukázali nám ale v podstatě jenom jeden herní styl a tím pádem víme, co od tohoto týmu očekávat. eSuba je pro nás týmem o něco méně čitelným a já myslím, že máme kvalitní základ pro kvalitní sérii. Neuvěřitelně, Volibear. Kdo by byl řekl, že právě tenhle hrdina bude první zabanovaný v první hře z finálové série. Ukázal se nám tady hned od třech support hráčů. A Volibear je evidentně velký pick, se kterým jenom to počítá stejně tak jako je Yumi, stejně tak jako je Yasuo a Akali pro randoma. A je toho hrozně moc, co musí hráči, když hrají proti eSubi target banovat. Jak jsme říkali, tyhle ty dva hrdinové proti randomovi Yumi je úplně jasná. A najednou je tam spoustu dalších čempionů, které jsou otevřené, jak Zaya pro Pioka, taky hrdina, se kterým se ukazoval Lize, se kterým neskutečně tahá. Zeusák by
mohl jít pro Rakana. Čistě kvůli deny, Názaj a Rakan combo. Pro Team Brut, tady je ale další, stabilní pick pro Morčeho, tím je jeho Aatrox. To je pravda, ale ono je tam docela dost picků, které případně jde proti Zaya Rakan efektivně zahrát. Nebylo by to poprvé, co na Hitpoint Legends uvidíme, samozřejmě mluvím o tomto ročníku Hitpoint Legends, co uvidíme například Morganu, která je velmi efektivní proti crowd controlu, který samozřejmě Rakan nabízí. Zároveň by tam případně se mohla vybízet i Leona. Taky mluvíme o Zeusákovi jako o hráči, který velmi často jde i pro atypické picky. Volibear jako jeho místní specialitka není tedy úplně k dispozici, ale i kdyby tam měl poslat teda nějakou tu Leonu, nějakou tu Poppy, já věřím tomu, že tenhle kluk dokáže zahrát fakt spoustu zajímavých championů. Nicméně, počkejme si na tu jeho reakci, je možný, že Team Brut vůbec nepůjdou třeba pro botlinku. Je tady Zaya Rakan pro Esobu, možná potom přijdou bany na Marksmeny, to jsme taky viděli hráče dělat, když nepřátelský tým nepikuje tyhle ty hrdiny, nebývá to příliš obvyklé. A Camille, kterou Vondro chce určitě do matchupu proti Aatroxovi, to už je něco, co mu v minulosti fungovalo. Přichází tady support pro Team Brut, nechtějí odkrýt svoji druhou solo linku, nechtějí odkrýt mid lane, nechtějí dávat prioritu na Marksmena, takže raději vezmou tohoto supporta, který je dobře hodnocený a zároveň to není úplně špatný proti tomu Rakanovi. Ono všeobecně, Nautilus je teďka považován za jednoho z nejlepších supportů, který ti League of Legends v aktuální metě nabízí. Má jak způsob pro iniciaci, zároveň je schopný pomoct s určitým disengagem, neboť Riptide samozřejmě víme, že funguje i tak, že v podstatě nokapuje všechny championy, kteří by případně zkusili naběhnout před ten target, který má dostat crowd control pomocí toho lockinu. No, já si myslím, že to téměř nikdy není chyba v téhleté metě na peči 9.16 seed Nautila. Přichází ban na midlane proti Shiakemu, je tedy zabanovaný Echo, zároveň je zabanovaná Kai'Sa a tady podle mě Esoba malinko dává najevo, že by možná random zvažoval pick na nějakou tu Syndru. Tady je Lucian, agresivní dvojce na botlane. Oba dva týmy evidentně chtějí dát jakousi pozornost pro svoje marksmeny. Tak co bude ta Syndrič? Marksmeni hrají velice dobře. Vůbec bych se nedivil, kdyby přišla ta Syndra. Všeobecně je to dobrý pick, zároveň je silná specificky proti championům, které Team Brut navolil. Mají kontrol junglera v podobě Skarnera, takže proč ne? Toho crowd controlu by tam bylo tedy více než dost pro ten setup. Camille na to plane, která bude scalovat. Byla by to taková úplně standardní, běžná League of Legends kompozice s tanky, Bruiser junglerem, scalujícím split push to planerem a tady je Syndra, jak jsem říkal. Tady je Syndra, však jeho odpověď nemůže být Echo. Je tady ještě něco jiného, Team Brut si z přesně tohoto důvodu nechávají counterpick pro svého midlanera, který je protáhl přes semifinálovou sérii, teď to bude však jeho rozhodnutí. A opět se dá očekávat, že ta hra bude hodně na něm. OK, jestli existuje pick, který je s Shiakem spojen ještě víc než Echo, je to právě jeho Ahri. Děsivý pick, který si vysloužil v základní části hned několikrát ban a je úplně jedno do jakého matchupu. Viděli jsme Shiakeho hrát Glacial Augment, viděli jsme ho hrát Electrocute, viděli jsme ho hrát Protobelt Build, viděli jsme ho hrát ty Twin Shadows a On má spoustu způsobů, jak se k té Ahri itemizaci postavit a neustále pressuruje svého soupeře. Což znovu to jde naproti, přesně tomu, co jsme viděli včera. Team Brut ponechávají counterpick pro midlanera, jak si říkal, proto pokud můžou, volí vždycky samozřejmě stranu červenou, tak aby měli prostě možnost toho last picku. No a následně se snaží vykempit midlane, Shiak mu dát výhodu a ten potom split pushuje a většinou to fungovalo výtečně. I na svojí Ahri, navíc je to možnost jak hrát na odchyty, na offline akci. Je to team comp, když postavíš na odchytech, tak je to daleko víc hodnocený, než když hraješ na online, kde jsou všichni v takové té nějaké svojí pohodičce. Tady se můžeš někomu dostat pořádně pod kůži. A je pravda, ono, na tom vidusy. Ono takovej starý dobrý tiltík pořád funguje a na offlinech dvakrát tolik. Vytiltit soupeře, to už je jedno, že z něj nejsou goldy. Prostě tam choďte a zabíjejte ho furt dokola. A na tohle je Ahri samozřejmě výborná. Kromě skvělého engage, výborného disengage, nějakého základního wave clearu, tak samozřejmě mluvíme o tom crowd controlu, který nabízí charm s bonusovým poškozením.
Je tady ale jedno ale? Já si nejsem jistý, jak skvělým pikem je Ahri do Syndry, jestli vůbec. Protože i když měl Shiage možnost counterpiknout, známe ho. On dobře, když může, zvolí si winning matchup, ale zároveň je to jeden z těch hráčů, který raději jde pro komfort, i kdyby měl hrát trochu horší matchup. Já s tím sympatizuju, myslím si, že je to tak správně. Ale přiznám se, že vzhledem k tomu, že Syndra nějakou dobu v metě nebyla a hry jsme kompetitivně taky nějak moc neviděli, já úplně nevím, jak ten matchup jde a pro koho vlastně půjde. Já si pamatuju jenom Shiageho, jak pikuje Ahri do Syndry. Bylo to kdysi dávno v lize, je to třeba rok nebo víc zpátky, a hráli s Exhaustem, hráli několikrát. Teďka Exhaust není tak dobrý, takže to nebude určitě jeho volba. Tam přijde Ignite, možná nějaký ten teleport teoreticky pro Shiageho. Takový to, když si nachystáš super průlet, ale pauza. Zajímají runy, jestli Shiage půjde do toho utility odchytávacího buildu s Twin Shadows, s Glacial Augmentem, nebo jestli půjde třeba pro Electrocute. Poškození je hodně v jeho týmu. Je to pravda, on nutně nepotřebuje za každou cenu hrát Electrocute. Samozřejmě ten by mu pomohl získávat pressure na 1v1, i když je otázka, když netrefuješ skillshoty, tak je jedno, jaký máš damage, prostě nic neuděláš. Poškození je tam víc než dost. Otázka je, jak ty odchyty budou efektivní proti Camille, proti Zaya, Rakan. Bude to fungovat, nebude to fungovat? Rakan má přece jenom v podstatě 3 skoky u ultimátku, quickness, já nevím, co všechno. No, odpověď je, že Shiage jde pro Glacial Augment, Resolve jako secondary a do toho hraje Teleport. Asi úplně nejvíc defenzivní build, který vás na Ahri může napadnout, tenhle ten moment Shiage má. Možná, docela mě teda možná překvapuje ten Resolve. Očekával bych, že tam bude taková ta, jak tomu jestli já říkám, to Nullifying starý. Orb, Antikartus runa. Jestli to není stará runová stránka asi z předcházejícího zápasu. Asi bude. Protože random taky nehraje Resolve určitě. Jo, to je pravda. To je nesmysl. Takže pardon, beru zpátky, určitě to bude jiný. Tak, už je to tady Domination. Teď už je to správně. Domination pro Shiageho. I třeba z hlediska toho, že random hraje Cleanse, když Shiage pustí ty svoje duchy, random dostane velký slow. A v případě, že ho hnedka Cleanse ne, může přijít okamžitě follow-up kapitána Lipanka, Zeusáka. Těch možností, jak odchytávat, je tam pro Brood dost. Pro Shiageho, řekl bych, super efektivní setup. No, měli jsme tady Skarnera i v hře předcházející. A viděli jsme, že v případě, že všichni hráči, co proti němu jsou, zaplatí to QSS taxu, tak to často mají Skarner hráči složité. I Savior to tak měl. Tady se opět jedná proti němu o early game championy, který do toho QSS úplně jít nechtějí brzo. Zatímco sledujeme trady na top lane. Level 2 pro oba dva midlanery. Přímě stejně mě překvapuje, že nešel pro ten Nullifying Orb. Ono to hodně pomáhá proti té Syndře v případě, že jde do all-inu, zvláště když hraje Electrocute. Shiage to nebude mít úplně snadný, ale na druhou stranu, pokud zvládne ufarmit a poté přinášet ten pressure všude jinam po mapě, tak je vlastně úplně jedno, jestli na midu bude ztrácet, já nevím, 10-15 CS nebo jednu asistenci z nějaké jungle potyčky, to ve výsledku nebude mít tak velký vliv. Mluvme o týmu Brood jako o agresivnímu celku, který často pikuje championy hlavně do midgame a berou winning matchup pro Shiageho a následně split pushují. To mějme na paměti, neboť Esuba je v tomhletom trošku víc týmově orientovaná, dejme tomu. Oni nehrajou jenom split push, oni nehrajou jenom přes prioritu na jednu linku v podstatě. No oni často spolíhají prostě na vícero faktorů, na Jakeyho agresivní jungle, v tomhle případě ani tolik ne, na randomovou prostě Akali a jeho individuální play, stejně tak jako na Wondru v split push, často se hraje i přes botlane. Esuba toho nabízí v tomhletom hledisku, nebo viděli jsme od Esuby spíš toho o něco víc. Team Brood teďka se v tom prvním zápase drží toho, co jim zatím vždycky fungovalo. Jediný, v čem by mohl nastat error proti ESUBě, je, že se jim podaří vydírat tu týmovou hru a že se jim podaří natlačit tým Brood mimo jejich komfort, mimo to, co jsou zvyklí hrát. Právě skrze teamfighty, který se Zaya Rakan v kombinaci samozřejmě se Skarnerem budou mít prostě o něco silnější. Mm-hmm.
A taky brzká kontrola objektivu, kterou Jiki totálně vyniká. Leon často není tolik gangujícím junglerem, jako úplně všichni ostatní jungleři v lize, ale vždycky vidíš, že něco se děje a najednou Jiki bere draka, a něco se děje a najednou Jiki bere Divs Heralda. Hraje okolo pravo svých linek a najednou ani ze strany Esoby nepadlo tolik killů, ale oni mají goldový lead, oni získali věže navíc, oni získali objektivy navíc, oni získali draky navíc a skrz to se dostávají napřed. To je něco, co jsme taky typicky mohli vidět v naší lize. Nejhůř nastavenou linku aktuálně má Murče. Ten bohužel pro něj měl nastavený slow push a zároveň tušil, že by se jungler mohl tak nějak nacházet poblíž, takže jak můžete vidět, tak Murče nestojí tak vzadu, protože by měl strach z toho, že by ho Vondro zřezal 1v1. Ale protože má strach, že tady reálně může být jungler a určitě se ptáte, tak proč si najednou tak dovoluje. No tak určitě na minimapě můžete vidět toho kapitána Lipánka, který tady jenom tak prochází, má barel samozřejmě vedle pupku, připravený kdykoliv Barislemem nabrat Jakeyho, kdyby se tam někde Skarner vynořil z keře. Proto se v podstatě ukázal na to plainy, když věděl, že nemůže ganknout Vondra. A taky proto, aby Morče konečně mohl zapušovat linku, ale sledujeme botlane, neboť Jakey zapíná Predátora, zkouší první gank. Není ale ani třeba, neboť First Blood bere subácká botlane, jenom v bavé dvojice. Cyrinox spadá, přestože flashnul. No a to je ta Zajarakan kombinace, před kterou jsem varoval i v draftu. Tohleto si bohužel Brut nepohlídali. Není to zase taková velká tragédie, Cyrinox si naportí zpátky, Jakey tady pořád ale čeká, chce ještě možná pomoci s tou jednou vlnou, nakonec ne. Brut si to jenom odpušuje zpátky. Tohle je ta obrovská výhoda toho teleportu, já si myslím, že tohle to nemusí moc tým Brut štvát. Jakože eliminovali ty ztráty a snažili se z toho vyjít takový to nejmenší zlo, dejme tomu. Což se jim povedlo, protože First Blood má Rakan, nikoli Zaya. Správně? To je super. A zároveň Cyrinox nestratil farmu pod věží, neboť má teleport. Takže se hnedka vrátil zpátky, dokonce získá pár CS navíc. Ve výsledku ano, je to nepříjemný, stává se a vidíš, že soupeř má BF-ko a ty máš prostě jenom Coldfield Hammer, ale it's something. No, možná ale, tady ale vznikne problém na ne, on to stihne, ale, nestihne ale to odrikolovat, no, ale random nemá vůbec žádnou manu, až jak je ano. No ale pánek okamžitě flashuje, dává Barislem pryč, Jakey ještě chaseuje dál, Kamil to ale nestíhá, spálený flash a Lipánek bere barel na ramena, nicméně byla to docela halus, protože on o něm nevěděl, on dával to Ečko jenom na ty vlky. Tady ještě jednou replay 2v2, která se stala na bottom lane, nakonec kill získává Vasket. A skutečně díky tomu teleportu a i vzhledem k tomu, že Piok šel taky zpátky do báze, tak je to v úzovkách jenom 400 goldů pro Rakana, naopak Cyrinox teď má nějaký vedení na CS, který tam vzniklo. Jestli Piok se rozhodl jít zpátky a pustit pár minionů. Nicméně tady je problém kvůli tomu, že Random hraje Cleanse, na rozdíl od Shaggyho teleportu, který si naportil zpátky s Lost Chapterem, zatímco Random teďka musí jít do báze, koupí si Lost Chapter, na linku bude muset jít pěšky, což určitě udělal na Canon Timing, který tam teďka musí někde být, ale taky o to stálo. Přesto na samotný CS count nějak extra neprohrává. A vlastně v tenhle ten moment díky teleportu Shiage získává 160 goldů. Teleport i přes všechny nerfy se začal hrozně moc hrát, hlavně v moment, kdy přidali zpátky pláty do hry, neboť teleport ti může zajistit to, že prostě zůstaneš na té lince o něco díl než soupeř, respektive odejdeš a vrátíš se z nákupem, ale sledujeme tu top lane. Vondro se snaží obehrát Morčete, nicméně ten sustain Morčete v moment, kdy popne účko, by měl bohatě stačit. Vyrovnaný souboj dvou solo lanerů, nicméně Vondro vypadá o něco málo silnější. Vondro tady dočnul úplně všechny skillshoty. Pozor, o Vaskedovi oni ví. Čeká je na ten správný moment, přichází CC, ale Vasket odskakuje pryč a Random už běží po řece. To je na vejní se na top lane. Vondro dočnul všechny skillshoty a Morče vyhrál na to, že má teďka aktuálně o něco málo silnějšího panduláka, ale Vondrovi to jde. I v tomhle matchupu už má výhodu 10 CS. Bude smazaná Morče, tam ještě něco do farmí podvěží, ale uvidíme, která k tomu nakonec bude. Zeusák, Ridgeline na Pioka. Esuba okamžitě followuje zpátky, přichází ale kapitán Lipánek. No ale přichází přes Vardu a teď je otázka, jestli to budou chtít obehrát s Jakeym, který je poblíž. Jakey spíš se tváří, že by raději dal prostě recall a tím pádem dává call botlince Esuby, hele kašlete na to, prostě tam nechoďte a je to safe. Oni ve třech lidech stojí na Vardě a čekají, že jsou jako nenápadky. Zatímco Shiage traduje proti Randomovi.
rozhodl se buď to nepoužívat vůbec charm a čekal na správný moment, anebo už ho použil a neměl cooldown. Těžko říct, ale lepší trade pro randoma, o tom žádná. No, electrocute. A pořád dokola trefuje slovy. Teď, když už má v podstatě neomezenou manu, nebo o hodně víc many díky Lost Chapteru, tak může začít budovat nějakou tu výhodu a to se tak i děje pro randoma. 87 CS, navíc může počítat s jedním escapem díky Clansu, kdyby přišel Olin Chiagiho a Lipanka. Clans Flash pomůže, po druhé už samozřejmě ne. Navíc dostane Blue Buff jako bonus. Chiagi si na ten svůj bude muset ještě počkat, ale pravda je, že ty pláty pomalu padají. Jeden, druhý už je velice blízko. Všechno v podstatě na základě toho teleportu. Všechno na základě volby Summoner Spellu a v tenhle ten moment už se můžeš ptát sám sebe. Vyplatí se mi vůbec hrát Ignite? Když s tím Ignitem seberu jeden kill, to je nějakých prostě 350 goldů. Když vezmu teleport, je to safe a velmi pravděpodobně třeba dva pláty díky tomu získám a to je stejný jako ten kill. No, Vondro, kdyby mu tady Morče přerušil ten skok, tak možná by musel zvážit flash, ale na to samozřejmě Aatrox není dost rychlý. No a tady bude nějaký ten plát i pro Morčeho, 160 goldů. Vždycky potěší a podívejte se, jak Jakey jako duch chodí ve stopách kapitána Lipánka. Oba dva jungleři se potkávají na top lane. To je vykutálené tohleto takzvaně. Nicméně Jakey se absolutně vyhýbá jakýmukoliv... Wow! Ale dobře, ale stačit to nebude. Tam je otázka, jestli neměl prvně přijít rovnou ten explosive cask. Do toho barislemu těžko říct. Lipánek podle mě sám úplně nevěděl, jak bude chtít Vondro zareagovat, jak to má správně zahrát. Flash neměl, jinak by to bylo jasný. Barislem, flash, ultimátka a je mrtvej, o tom žádná. Nicméně Jakey zatím absolutně neaktivní oproti kapitánovi Lipánkovi. Měl tolik příležitostí přijít na solo linku, měl tolik příležitostí přijít klidně na tu botlinku nebo invadovat, ale raději se rozhodne většinou hrát to kontrolovaně bezpečně, když má u sebe peníze, jde si nakoupit. Jakoby věděl, že Suba v podstatě nepotřebuje tady tohleto iniciovat proti třem teleportům, Glacial Augment a hry a Gragasovi, to je prostě, tohleto, o čem jsem mluvil, Suba identifikovala moment, kdy byly napušované obě dvě linky okolo draka a Jakey bere objektiv. Není potřeba forsovat žádný gengy, Jakey moc dobře ví, že když přijde na counter gang, takže bude super efektivní právě díky jeho impalu, ale že jinak stačí jenom kontrolovat hru a vzít další neutrální objektiv v podobě draka. Pro tým Brute je to ale vesměs pozitivní, neboť oni tak nějak vyhrávají vlastně všechny linky. Ano, někdo by mohl říct, ale Ahri prohrává na CSK. Trošičku jo, i přesto, že má teleport, ale zase jsou tam ty pláty. Takže víceméně i ta Ahri má o něco větší tlak, zvládá pushovat, pressuruje a sbírá extra goldy z věže, i když třeba sem tam má nějaký CSK minus, v tomhle případě 12, což absolutně nic není. A ale random bych chtěl blue buff. No, to bych chtěl, ale otázka je, jestli mu to Chiagi dá. Docela solidní damage jenom na nějaký dva trefený spely od randoma. Ale to je prostě Syndra, která nejenom že hraje Clans, ona navíc koupila Merkurky. Ale tak hraje proti AP, hraje proti Nautilovi, dává to smysl, o tom žádná, ale včera jsme měli syndrom penetračních bot pro úplně každýho na každýho čempa proti každému hrdinovi ve všech matchupech. Výborně, Morče, no a teď je Vondro docela v háji, musí flashovat. Dobře vybejtí, no, Tomáš Morče Anděl s exkluzivním dashem pryč z toho hookshotu. No a pálí tady z Vondra flash, možná pokus o dive, kapitán Lipánek, jestli jsi všiml, tak byl dvakrát na top lane. Už je 13. minuta a ještě nezískal double kill pro svého marksmana. Možná trochu změna v herních tendencích. A to je taky něco, co jsme často zvyklí Jakeyho slýchávat, že kapitán Lipánek hraje jenom jeden herní styl a že je to vlastně hrozně jednoduchý ho přečíst. A tohleto je možná trošku změna. No, je i není. Pořád gankuje tak, že se stoupne do keře a čeká na face check. Ano. No, ale tentokrát je Morče ten, který dostal hybejtíno. Je tady Jakey na top lane. Morče už ví, že má problém. Má sice flash, ale dostává impale. Tuny poškození. Vondro sebere kill. Esuba připisuje druhý zářez. No a kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Morče zkouší se svým junglerem neustále ganknout Vondra. Ani jednou to nebylo úspěšně. Až Vondro povolá Jakeyho. A na první dobrou.
okamžitě sbíraj kill. Protože má klávesu R na svém čempionovi. Lipánek ještě se projde okolo vlny, Morče teď bude mít za 5 sekund svůj život zpátky a summoner teleport. Lipánek možná zabije Vondroa 1v1. No, možná jo, ale nevypadá to úplně snadně. Vondro ale zvládl přežít, tam už je jungler. Vondro to zahrál výtečně, ale zároveň buďme upřímní. Malinko možná smůly pro kapitána Lipánka. Neboť já byl přesvědčený, že ten kill tam bude taky, že ten damage musí stačit. Evidentně nestačil. Tady to máte vyčísleno v goldech, těžká matematika, když dva pláty dají 320 goldů. Fabriko, kolik dají 4 pláty? Máte to tam napsaný. Nechápu, jak se někdo mohl splíst, teď jsem to slyšel. No to nevadí. A prostě tým Brut na pláty jsou na tom samozřejmě líp, ale pořád prohrávají celkově na goldy, asi o 700. Samozřejmě hlavně díky těm dvěma killům, taky připočítejme tu stovku za toho draka. A těch pár CS, který třeba má navíc random, tak jsou zase na druhou stranu, ale zmírněný tím, co má naopak Syrinox navíc oproti svému soupeři. No, ale jsou takové drobnosti, takové okopávání. 1000 goldů v 15. minutě, dobře. Ale zatím ne těch killů na můj vkus dost málo, třeba teď nějaký přibyde. Kapitán Lipánek přichází na top lane, tam už čeká i jejky. Ale pozice obou dvou je s obou stran kontrolovaná, spíš asi na botlane vidíme akci. No a celý ten all-in letí do Vaskera, ten okamžitě dává Grand Entrance společně s Battledancem zpátky. Biok je v úplné pohodině, takže ten si prostě backne, basket, utíká pryč do báze taktéž. No a já jsem zvědavý, kdy nám teda Shiaget něco vymyslí na tom midu, anebo naopak, kdy random ukáže, že Shiaget je jenom trošku overrated, protože včera jsme Shiageho hrozně vyhypovali, neboť hrál výborně, opravdu hrál výborně. Nicméně MVP midlane toho splitu stejně podle našich analytiků je random. Dle jejich slov převyšuje všechny ostatní midlanery. Takže Shiaget, defenzivní ultimátka. Jenom co spatřil Jakeyho, tak jde pryč. No a podívej se, Jakey, co pak asi dělá? No, si nemyslím, že Zeusák tohle chce fightit. Tohle byl hodně ambiciózní pokus. Lipánek se tady vždycky objeví, ale tak rychle, jak přiběhne, tak rychle vždycky i odejde. A oni se s něma jenom hrajou, tohle to celý. To je pressure game prostě. Prostě Jakey zabíjí Heralda a Esuba jenom tak dělá, že něco dělá, aby jim Brut věnovali pozornost, ale přitom si jenom berou neutrální objektiv, chtějí goldy pro sebe, slapnutá botlane směrem na top, aby to byla jejich silná strana na to, ale ty Brut mají odpověď tentokrát se zabitím Ocean Drakea. Není to úplně ten nejlepší drak, který ho by měli chtít, ale je to super, je to v pohodě a něco pro sebe získají. Minimálně nějaký ten kus sebevědomí, kdy Vceral vyvolaný na top lane, tam ho Morče bude horko těžko bránit, zvlášť proti championovi, jako je Skarner. Jsem rád, že to zmiňuješ, to sebevědomí a ta, dejme tomu, morálka v týmu se většinou úzce spojuje s tím, jestli dobře, něco jsme pokazili, soupeř něco získal, ale hoši, máme něco jako odpověď, udělali jsme něco, když, i když je to jenom Ocean Drake v 17. minutě, když může říct ano, sebrali jsme draka, ano, něco jsme tradeli, tak automaticky si tým řekne jo, tak v pohodě, ještě stíháme, ještě tempíčko. Teďka je problém, že ten Herald byl okamžitě použit a že znamená další věž pro tým Esuba. Další tisícovka. Nebo respektive první věž. Ale myslím jsem tím další jako objektiv. Jo. No, jo. Takže 2000 pro Esubu. No nic není. Jako gold lead. No, ale před chvilkou to byl liter, ale potom přišel Herald. Zatím overall, ale matchup je vyrovnané zvlášť díky tomu, že se opravdu mnoho nezabíjí, spíš jde jenom o kontrolovanou hru. Takže se koukáme na potenciální late game Camille třeba, což je super hrdina, proti kterému se hrozně dobře hraje. Stejně tak jako třeba Aatrox? No, ale já bych tady dával trochu větší favor na Camille. Fakt? Tak to já teda ne. To já teda v žádném případě. Já si myslím, že tohle Aatrox v late game je úplně neskutečná prasečina. Jo, tak dobře, tak to uvidíme. Ale já nevím, jak je to jako reálně v uvozovkách. No. Já mám jenom zkušenost takovou, že 100 healuje za 2000 každým skokem a nikdo to nedokáže zabít. Nicméně odchycený Shiaget teď bude mít problém. Dostane mechanický outplay. Prvně od Jakeyho a potom od randoma. No a co pijou? Použitý predátor. No, ten má taky Erko. Dostává teďka Kalin okamžitě flash a nesmí nepoužít ani flash, ani Featherstorm. Vůbec nic. Pijok umírá. Hele, Team Brut mají odpověď. No,
Už po druhé na agresivní call od Esuby Brut našel odpověď. Otázka je, jestli je to dostatečná odpověď, protože Esuba teď má tempo na midlane, může si dovolit pushovat midlane věž a to je něco, co by jim hodně pomohlo. Právě díky tomu Skarner picku a díky Rakanovi zaměřeným na odchyty. Otevřít mapu rozhodně Esubě hrozně moc vyhovuje. Ano, není ani tak důležitý pro mě osobně souboj Camille versus Aatrox jako souboj Vondro versus Morče. Myslím si, že tohle to jsou asi, bych řekl, u nás nejlepší top lanery aktuálně hrající v Hitpoint, Hitpoint Masters celkově. A nemůžeme prostě, nemůžeme říct nic, je to skvělá podívaná, oba dva hrajou inteligentně, zároveň ale agresivně, oba dva znají limity svých hrdinů, zároveň z velké části i sdílí některé čempiony, ono jako upřímně těžký nezdílet některý čempiony, když hraješ metu, musíš hrát metu. Vondro tam má nějaký specialitky, jo? Nadhodí ti tam nějakýho Vladimíra, asi nepamatuju, že bych v poslední době viděl Morčete hrát třeba Vladimíra. Morče je zase... Jo, myslím, že v lize tam nějaký byl. Myslíš, že tam byl nějaký? Jo. Ale není to úplně champion, kterýho si spojím s Morčákem. To asi je pravda. Jo, je to právě třeba ten Aatrox, kterého hraje naopak víc než třeba Vondro. Já si myslím, že to není jenom top lane, že o rozhodně trojici top lane, jungle, mid lane můžeme říct, že jde o nejlepší hráče na svých pozicích v lize. U bot lane tam máme ještě nějaké jiné kandidáty, jak na supportovi, tak na marksmanovi. Ale rozhodně bych řekl, Random, Shage, Kapitán Lipánek, Jejky, Vondro, Morče patří mezi to úplně nejlepší, co u nás máme. Takže není divu, že právě tyhle dva týmy se potkají. Nicméně sledujte, jak Esuba vlastně tak jako nenápadně tým Brut jako okrádá. Takže si toho prostě nevšimneš. To je stejný, jako když si doneseš balíček žvíkaček a teď jeden si nabídne, druhý si nabídne, třetí si nabídne a najednou nemá žádnou žvíkačku. A podobně vlastně hraje Esuba. Historicky jakhle hrávala vždycky pod vedením Tomáše Kněžínka. Prostě postupně okrajujou jednu věžičku, druhou věžičku, jednoho Heralda, druhýho Heralda, ale pak se taky může stát, že jenom tak půjdeš okolo Barona a ten tam najednou není. Jejky flashuje dopředu, dostává no kapale, okamžitě umírá. Baron powerplay je najednou na straně týmu Brut. A mezi tím, co Esuba pomalinku okrajuje věžičky, tým Brut jdou seknout rovnou celou nohu. Tohle to bylo hodně blízko. Esuba, kdyby si to uvědomila o nějakou malou chvíli dřív, tak by tam možná zvládla udělat nějakou velkou pasuku, možná i ace, ale nestihli to. A byl tam pokus o steal, jak od Randoma přes jeho e-spell, který dává docela hodně poškození do věcí, jako je Baron, tak Jejky tam flashnula, našel tam jenom vlastní smrt. A tak tým Brut se nenechávali ukrajovat chlebíček postupně, oni šli okolo a vlezli do spíže a tam si vzali... Dort. Přesně tak. No a tady myslím si, že tohle to naprosto perfektně ukázalo, jak celá BO5-ka bude probíhat. Jaký jsou vlastně herní tendence? Esuba strategicky bere objektivy jeden po druhým, pomalinku získává goldy, snaží se vysnowballovat hru. Tým Brut je takovej ten chlap, který vleze do hospody a rozkopne dveře, že jo, rozbije půl litra a první, co je, chce se s někým porvat. Třeba Shiage tady fightí právě teď s Vondrem, byť to nevypadá, že mohl vyhrát, ještě flashuje, ale už nestihl castnout ten charm. A Vondro získává kill 1v1. Mě by upřímně zajímalo, jestli to inicioval sám Shiage, protože já nevěřím tomu, že si myslel, že dokáže zabít Camille. To nevím, nicméně získává Esuba díky tomu tempo na top lane, to bude další věž, další globální goldy. A tým Brut teďka jsou trošku bez zubí. Sami v defenzivní pozici, přestože mají Baron buff, samozřejmě jim to sebere i ten důležitý čas, protože Baron buff už teď má jenom minuta a 50 vteřin, z toho 20 bude Shiage ještě mrtvý, nějakou chvíli bude dobývat z báze, nejsou připravené vlny. Takže ten Baron buff díky tomu toho Brut bohužel zas tak moc nezískají a velkou vinu na to má i tenhle ten odchyt. No, takže... Prvně to bylo jakože Esuba hype, pak najednou padl Baron, jakože Team Brut hype, pak Vondro zasmurfil, pak zase Esuba hype. Mm-hmm. Takže teď by zase mělo něco dobrýho udělat Team Brut, pokud jeden podle scénáře teda, který jsem dostal. Teďka by, tuším, že nějací dva Esubáci se nechají odchytit, že jo, Team Brut pušnou dvě věže, pak to ale pokazí v tom teamfightu a Esuba zase začne vyhrávat. Zatím jde všechno podle plánu a hra se přelívá zprava doleva. Dokonce jsme si ani nevšimli, že tým Brut, a je to asi poprvé, co vidíme Esubu prohrávat na draky. No, to oni teďka vzali i Drakea právě v ten moment, kdy Shiage umíral na top lane proti Vondrovi. Ale statisticky, ještě tým Brut nemá žádného Infernála, což je stav, který my neznáme. My víme, že když tým Brut získává Infernal Drakey, tak vždycky vyhrává.
zjistě, co se týká zápasu tady na Legends, ale co se týká téhleté možnosti, tak to zatím neumíme posoudit. Zatím pokus o push na midlane tu retu, ten se daří. No. Ghosti od Shaggyho už začínají bolet a budou třeba nápomocný i proti Skarnerovi, když Shaky zapne Predátora Righteous Glory, tak mu to dá slow. Ono samozřejmě tam je víc možností engage, třeba i Rakan, ale tenhle ten primární, tím bude velké části zablokovaný. Brut má pod čepicí, schovávají se za rohem, ale sleduje Vondra. Morče je tam poblíž taky. Shaggy teďka hledá nějakou šanci. O Zeusák. Jde ale od Zeusáka směrem flashem, okamžitá ultimátka. Morče mezi třema. Lipánek bere jeden kill, najednou umírá další hráč a botlane minus. Jejky padá taktéž. Vondra chaseou společně, ale tým Brut si našeho randoma. Stále běží dopředu Shaggy. Ten čeká, že by snad třeba mohli donat randoma. Tak stále úplně nestane. Není tam flash. Je tam clench pro randoma. Shaggy a kapitán Lipánek v tomhle teamfightu rozdělili frontline a backline, jak Lipánek svým barrelem, tak Shaggy celou dobu hrozil charmem a nakonec ho i trefil potom, co skončil Featherstorm na Pioka, ten neudělal v tomhle teamfightu vůbec nic. A parádní exekuce týmu Brut teď přináší svoje ovoce. S tím Vondrem je to trošku složitější, ale to se snad taky časem podá. Já to upravím, s tím Vondrem to bude trochu složitější. Aha. Protože tady tenhle ten kluk, ať už hraje Vladimíra, nebo ať už hraje Gangplanka, všímáte si, co on hraje za champion, tak ví to, že fakt o něm chvilku nevíš a pak najednou přijde a rozbije ti hlavu. Prostě to bude úplně to stejný, on se postupně dostává na ty itemy. Uvidíme v přímém přenosu tedy, jestli bude Aatrox silnější. Podívejte se, tady Pyok dává Featherstorm jenom na toho ducha. A podívejte se, jak random i Pyok, oba dva jsou odhozeni. Výborný jenom charm. Čistě proto. Kapitán Lipánek takhle hodil explozivkásk, aby si mohli sami poradit s frontline a backline. Tady nic neudělala a jak si říkal, výborný charm od Shaggyho. Přesně v ten moment, kdy se tomu Pyok nemohl nějak bránit, Shaggy používá svoje Ečko. Bohužel Pyok tady neudělal vůbec nic. Neměl jak. Ani nemohl. Chyba byla už jenom to, že se dostal do toho počátečního crowd controlu a Irš sam stihl ještě použít ultimátku. Už reálně neměl cestu pryč, ono blbě se reaguje, anebo blbě se prostě hraje proti ultimátce od Nautila. Dobře, tak si řekneš sakra, potápěč na mě háže kotvu, tak to vyultim, pohodinda, že jo? No a pak najednou vidíš, že jak už přistáváš pomalinku dolů s tou zájou, takže po tobě Lipánek háže barel, no tak to máš pak zkažený celý odpoledne a fakt toho za toho Marksmana moc neuděláš. Tam už lítá jedno QSS za druhou, za play Predator, random se schovává okolo věže, Zeusák nadbíhá a asi ho to před těma mini... Holy moly, random mezi třema lidma, zvládne ještě vzít kill, shutdown sebere Zeusák, ale tohle to asi úplně Lipánek nechtěl. Vždyť on má Zoniu, pokud si až teď nekoupil. Shaggy je tady mezi tím, zůstává mezi třema lidma. Nevím, jestli random, a brání sám. Random maxuje Ečko jako druhý možná. A nečekal kapitán Lipánek, že přijde tolik poškození, on má pořád barrel flash. Myslím, že druhý jsem maxuje Včko snad vždycky. No, ano, ale to bylo fakt hodně damage, co teď random dal. O, však má tři itemy na Syndře. Je to tak. A to dost brzo, má 280 CS. Prosím? Jo, pardon, víme. My jsme z produkce dostali zprávu. Gragas opravdu Zoniu měl v ten moment, kdy zemřel na tu Syndru. Takže je asi menší pochybení od Lipánka, který si řekl, že nebude do enemy týmu, byť hraje proti Rakanovi se Syndrou a se Skarnerem, že vezme penetrační boty, nikoli Merkurky. No a délka stunu už mu pak asi nedovolila použít Zoniu. High risk? V tomhle případě rozhodně ne high reward. Tak se i stalo. Ono to přece jenom bylo mimo kameru. To je jedno. Hele, dívej, co se děje. Team Brut. Kromě toho, že vzal dalšího draka, tak teď jsou okolo Barona. Oni tam mají dvě control wardy, oni ví, co se okolo Barona děje, Esuba nic netušit. Esuba má ale Vondra na split pushy. A na toho teď musí jít Morče odpovědět. Pokud okamžitě tým Brut nezahájí nějaký teamfight, nějaký opening, nebo se nepokusí zabít Barona, tak doslova obětují inhibitor zdarma. Vondra v tenhle ten moment získává věž, zatím ho tam Morče mlátí. Otázka je, jestli je Morče silnější. On si zatím sám podle mě není jistý, ještě vyčkává, ale netrefuje ty spely tak, jak by potřeboval.
Vondro si s ním malinko hraje, sleduje tady Sirinox. Tohle to je typická e-subákovina, kterou teďka dělá tým Brood. Vy se určitě ptáte, pane bože, co ten Lucian dělá na botlane, vždyť to nesmí na Kvaronovi. On má teleport, přesně tak, on tam vyčkává, aby dodal to poškození. V případě, že Morče začne fightit s Vondrem a pak společně můžou naportit k tomu Baronovi a toho sebrat, po případě odbránit, kdyby e-suba už tohle to začala. Já se docela divím, že teda to není Shiage, že je to Sirinox, protože i Shiage má teleport a navíc Shiage vždycky může vypustit ducha a zkusit zaslovovat soupeře a pak ho charmnout. No, tak se neděje. Všichni nakonec jdou pro reset, Piok pro dead buff. Im Vondro si naportil zpátky do báze, má Executioners. Tohle to je odpověď na specificky ten matchup proti Aatroxovi. Jarim's Fist a Lifesteal. Výtečně. Random si v klidu potríčkoval jenom tím. Scatter the Weak se jmenuje Ečko, to odhození od Syndry, to Ečko. Jo. Jenom skrze to se zbavil dotěrné Ahry, která přes Spirit Rush skákala směrem k němu. Vytrikoval v úvozovkách i ten Hextech GLP, tím pádem nedostal slow, odpálil se přes tu plumu. Dne saved, spálený cooldowny. Nicméně, pokud tam Shiage hraje Domination jako secondary, jakože hraje, tak už jsem se o tom s ním bavil jednou, že on tam hraje Ultimate Hunter. Takže on těch cooldownů má konec konců dost. A už to má zase. A už má ultimátku zase zpátky. To je moc krásný, když použiješ účko, jdeš do báze a máš ho hned. No a teďka dělají přesně to, o čem jsem mluvil. Shiage v jednavé dvojce s Morčetem se snaží zmlátit Vondra. Flash dopředu, ale tohle to Morčákovi nevíde. Vondro. A začatý baron od Esuby. Clearu stylne a jde pryč. Ještě mezi tím si Shiage chce skočit do báze. Chybí tam cooldowny. Vondro by měl jít do báze taky, aby tam mohl naportit. Jeden teleport přichází. Možná to budou oba dva teleporty zároveň. Shiage už se tady objevil. Vypouští ducha a začíná chasovat. Tady ale Morče. Nevím, jestli o něm ví až teď, co, a nejspíš Šimli. Dobrý sidestep pod něj. Od Vaskera. Flash charm od Shiageho nebude úspěšný. Piok musí flashovat přes zeď. Trady flashů zprava doleva. Damage do Lipánka, ale Team Brood našel alespoň nějaký cooldowny, nějaký spálený flashe. Především na tu botlinku Esuby. No a sami Team Brood mají všechny ultimátky, Morčitu svoje bude mít za pár vteřin. Chybí Hextech ultimátu. Chybí Featherstorm, je tam ale Impale. Brood stejně utíkají. Ví, Sirinox si musí dávat pozor, jejky na něj číhá v keři, ale má ty očička nad hlavou, což znamená, že soupeř moc dobře vidí jeho pozici. Esuba si uvědomuje, že potřebují ten Spire, nebo je dobrý mít ten Spire pro Randomovi. No a Random se musel vyflashovat pryč, Sirinox najednou získává kill, Random se nemá jak z tohohle dostat, on zemře taky! To je velká chyba od Esuby, ti se rozdělují v moment, kdy je tam Baron, ve 30. minutě. Amatérská chyba, tohle bude potrestáno Brutem. No a Morče musí jít rychle bránit Vondra, který pušuje inhibitor, ten je úplně nahý. Morče nakonec musí jít pěšky, takže ten inhibitor padne. A jestli Jakey náhodou nevystýluje Barona, tomu by samozřejmě Brut měli zabránit, mají spoustu CC, dokonce mají barel od Gragase. To by neměl být problém, Jakey navíc dostává charm, damage je tam spoustu, on má stopwatch, oni potřebují brznout toho Pauna, ale tam je Vondro, smite padá, stopwatch je v poslední chvíli, sleduj se Rinoxe, společně s Shiagem, dva killy seberou jak nic, chaseují Vondra, ten má hookshot, si neodskočit, sebrali jeden kill a teď bere Noi na ramena. Shutdown. Ale dožené a dredgeline od Zeusáka je nekompromisní. Shutdown padá pro Morčete. Okamžitej recall. Enchanted recall zajistí, že si jenom odpušnou sidelinky a můžou jít společně pušovat. Takže druhý baron pro Team Brood. Jejich skirmišující styl, jejich ahry na midlane. Kapitán Lipánek opět hraje exkluzivně. Sirinox je neuvěřitelně feedlej na svým Lucianovi. Teďka si jenom odpušnou ty miniony a potom s Baron Buffem snad se zase nikdo nenechá odchytit, aby nestratili ten důležitý čas. Suba o něco klidnější, možná malinko nervóznější. V tomhle případě naopak u Brutu jste mohli vidět ty diktáty, který tam rozjíždí a ta domluva, která automaticky probíhá. Jsou teďka na vlně, započali svou jazdu. A doufají, že s tímhletím baronem třeba zvládnou ukončit hru, je to powerplay, je to momentum. Mm-hmm. Teď by opravdu Team Brood měli takzvaně step upnout. A tenhle ten první zápas získat pro sebe v grand finále Hitpoint Legends. Může být pro Esubu, která včera přejela svého soupeře studená sprcha. To rozhodně. Na to se totiž lehko zvyká, že vyhráváš série 3-0.
A když se pak nedaří, tak přestože to není žádná velká tragédie prohrát jednu hru v sérii, tak pro hráče, pro týmy jako je eSuba, tomu snad ani třeba nic dodávat. Vždycky, když jde kamera na vás, tak máte skandovat víc, ne? Že přestanete. Vy to nechápete totiž vůbec. Morče. Nikdo z týmu Brut zatím nezvedl pohár nad hlavu. Jíky. A že o to stojí už několik let. Jíky, myslím, 4krát nebo 6krát. Nevím, říkali to kluci na Analyst Desku. Asi 6krát zvedl Jíky pohár nad hlavu za týmy eSuba, AS Trenčín a Fraternitas. Ok, Jarda Jágr, poslední tady nejstarší. A samozřejmě Tomáš Kněžínek jako kouč eSuby. Ten už tady zvedl hodně pohárů, pár jich taky nezvedl. Zajímavý. Dneska to může být jeden z těch dnů, ať už z prvního či z druhého případu. Jsme zpátky ve hře. Ne, replay. Omlouvám se, díky, že jste mi to připomněli. Ach, až teď. To je prostě statečný bojovník tam. Kámo, ať seš, kdo seš, já ti fandím. Ten jeden člověk, co tam řve eSuba, to je super. Má tady eSuba nějaký fanoušky. Ajajaj, Šiage používá QSS místo Vardy nebo místo Sweeperu. To soupeř neví. Co? Co oči nevidí, to soupeř neví. To je pravda. Ty jste neposlouchej teda. Je pravda, že to začíná čím dál víc připomínat klasická sportovní klání. Ano, nějaký... už jenom čekáme, když se tady objeví naši vlastní místní hooligans. No právě, že už tady byli. Jo, to už tady bylo vlastně včera. Takže ne. OK, asi přátelé, tak. Pojďme na to. Tým Brut pomalinku stahuje oprátku okolo krku týmu eSuba. Najednou přichází Engage. Lipánek umírá jako první. To není dobrý pro Brut. Ti mají stále ještě šance, ale Random žije. Vondro zabíjí backline. To je katastrofa, ale najednou Morče je tam sám. Má lifesteal. Zvládá zvládět jen několik lidí. Vasket nemá životy. Morče má stále lifesteal. Snaží se dostat pryč. Jeden okap, druhý, ale Vondro to vyčistí. Nemá problém. 11. kill pro eSubu, no a 6-1 pro Vondru. Holy moly! Měl tam být ještě minutový powerplay, ale tým Brut byli až moc hladoví. Já se bojím, že vzhledem k tomu, kolik má eSuba času, že tohle by mohl být klidně pokus o finish. I když Syrinox se za 10 tezin, to asi nevíde. Kapitán Lipánek bude taky živý, bude mít svůj barel. Kapitán Lipánek nemá QSS. To je důvod, proč Team Brut prohráli tenhle teamfight. Oni potřebují jeho utilitu, oni potřebují, aby přežil, aby aspoň mohl vyházet svoje spely. Ale v momentě, kdy na něj Jíky naflashuje, když se dostane vůbec do range na to, aby na něj mohl flashnout a přitáhne ho a oni ho zabijí v tom CC loku. Syrinox, Syrinox jde po Jíkym, Jíky je rychlej, ale Syrinox to channeluje dál. Tady přichází ten Predátor, Lipánek má Predátor taky a Syrinox sebere kill. Pozor, ale pozor! Tohle není jenom tak nějaký random pick, tohle to je kill ve 35. minutě v moment, kdy celý tým Brut bude naživu. A já si myslím, že jenom ten drak není to, co oni mají v plánu uloupit. Nedivil bych se, kdyby to zkusili ještě groupnout a propušovat ten inhibitor teď, když budou ve čtyřech. Čekají ale a neví, kde je Vondro.
Vondro se schovává po lesích jak loupežník, tam čeká v keři, jestli náhodou nepřijde někdo, koho by mohl přepadnout. Nakonec Recall ho pošle do báze, vědomí toho, že Esuba byla v početní nevýhodě. Říkám byla, protože Jejky bude za chvilku naživu a nakonec dobře pro Esubu, že se soupeř nerozhodl pušovat midlane. No a Brut teďka vzali posledního elementu Drakea, ten další už bude Elder. Teď je jenom důležité to nepokazit a nedat toho Elder Drakea soupeři, oni sami by ho hodně využili, mají 4 draky, 4 staky. Ale nesmí se zase stát nějaký problémek, aby o toho Eldra nepřišli. Takzvaný vupsí moment. Vupsí moment v tenhle ten moment může znamenat konec. Na jednu či druhou stranu jeden pick může rozhodnout. Ono pušovat Nexusové věže ve 4v5 sice furt není moc snadný, ale i když ztratíš všechny inhibitory, tak je to takovej pressure. No však Team Brood vám o tom něco můžou říct, když nemají midlane ani botlane inhibitor a na dveře jim tam klepe Vondro jak jeho Vista furt a přemýšlí nad nějakým tím backdoorkem, nějaký ten finishík, že by se tam s vlnou minionu prostě povedl. On přeci jenom je dost mobilní, má Sterax Cage, má Guardian Angel, kdyby se něco zvrtlo, má Hextech Ultimatum, Flash, malej cooldown na hookshot. Ono jako nahánět tu Camille se ti úplně nechce, co si budem. Má na sobě velký shutdown, za minutu je tam Baron a to určitě Esuba bude chtít využít, i Vondro bude mít svůj teleport. Shiage by ho mohl zkusit odkynit za pomocí těch duchů, vší penetrace, kterou Shiage má. Sleduj, kam jde Esuba, jakou linku volí na push a jak rozdělují svou sílu. Ale je tam maximální vize okolo Barona. No a myslím, do tohohle že se bude Team Brood hodně těžko facecheckovat, zvlášť, protože je tam čeká Skarner a Impale. Ona je tam vize teď do toho keře, kde ví, že mají Vardy a reálně tím pádem můžou přijít pingy a říct si, hele, kluci, oni budou tam v tom keři. Shiage vypouští ducha, snaží se najít engage, tohle to ale úplně nevíde. Shiage skáče hodně dopředu, Hextech GLP, ten slow vyhání Baskera s pod Chespiokem. Team Brutto ale musí stáhnout zpátky. Je potřeba řešit Vondrův split push, to je hrozný ano, problém. Ten bude muset být zastavený. Opět je tam inhibitor, Morche to jde zastavit, jsou tam teleporty na obou to play drag. Esuba začíná Barona Nashora. Tohle je hodně velký pressure. Životů. Sleduj, jak tam řeže Morche tu Camille, on ví, že ji musí zastavit sám. Jedna ve jednička, která může rozhodnout hru, ale evidentně jde spíš pro Camille. Odpověď, kdo je silnější, by měla být tedy jasná. Je to Camille. V ten moment Esuba zabíjí Barona Nashora, kterého pouští Team Brood, ti úplně evakuují celou oblast. V tenhle ten moment tady pořád ještě tancuje kapitán Lipánek, ten možná zkusí nějaký playmake. Přichází all-in, pokus o odchyt. Nicméně Lipánek umírá znovu v jednom stunu. To je call pro Esubu, aby sebrali Barona. Sleduj ale Syrinox, ten zabíjí dva hráče. Tam je sám! Pyok a Syrinox nemají šanci. Ani Syrinox, ani Zeusák nemůžou nic udělat. Teleport přichází od Marksona. Teleport do báze, tohle je konec. Tohle to je Morche v 1v2 proti Vondrovi s Pyokem a proti Baron Buffu. Přichází Shiage, ten se snaží najít Vondra. Dobrý šarm, to by mohlo stačit. Vondro ale stále žije, on má ten Sterax Cage. Je tam sám Shiage, neboť okamžitě musel Morche backnout zpátky. Tohle to nemají jak zahrát, tohle to nemají jak ochránit. Stále ještě Vondro žije, skáčou, ten Nexus by měl padnout. Vondro sebral kill, Nexus vybuchuje, Esuba zvládá vyhrát v prvním zápase BO5 série. No a už zápas číslo 1 byl skutečně nervy drásající pro nás, ale hrozně hezky se na to koukalo, tohle ta série ještě zdaleka není u svého konce. No to rozhodnutí, jak bránit Vondra, se ukázalo nakonec být osudovým, protože nebylo jak. A odpověď na to, kdo ten matchup vyhrává v lane game, je jasná. OK, dobře, možná jsem se splet, fajn. Já jsem vždycky měl za to, že Aatrox je hrozný OPčko kvůli tomu healingu, ale je pravda, že ono... Ne, že by na tom Camille byla o tolik hůř, když má Ravenous
Hydro, omlouvám se, a zároveň daleko horší je ta její mobilita. Protože mezi tím, co Aatrox, byť má ty svoje křídílka, tak to má relativně velký cooldown v uvozovkách a dá se s tím ještě nějak pracovat a je to pořád bonusový movement speed. Ale ta Camille ti skáče přes zdi s 5 vteřinovým cooldownem nebo 6, to prostě nejde odchytit. A přesto, že máš Glacial Augment Ahry, která má další 3 skoky, která má crowd control a měla i dost damage, tak se jim nepodařilo zastavit Vondra. A já mám takový pocit, že teďka malinko jenom tak nadhodím. Esuba dala ochutnat týmu Brut jejich vlastní medicínu. Je to tak. I s tou Camille tu taky Morče má ve svém champion poolu nebo minimálně picky, které fungují velice podobně v podobě třeba Fiori a Irelia nebo toho Aatroxe, kterého jsme viděli dneska Esuba, ale v tomhle tom byla lepší, minimálně ten late game shot calling nebylo jak Vondra zastavit. No, předáváme teďka slovo na Analyst Desk, dáme si pauzičku. Já ani nemusím asi říkat, abyste nikam neodcházeli, protože to snad ani nikoho nemůže napadnout po tom, co jsme teď viděli. Tahle série bude ještě pořádná. Nikam neodcházejte, Analyst Desk, je to vaše.